dobře, ale kvůli tomu letadlu no, prej jasný. Musí být ten akro zapnutý. Já chápu. Aby si zatočil. Tam bude akci, nějaká fáze. Ještě. Ještě. Držel si 100 metrů, jestli to propadlo. Ještě. Já bych to rozjel trošku dopředu, jestli to půjde. Ty, to je nádhera. Úplně pomalý to není. To zadní vrtule skutečně stojí. No, jo. Říkali, že se máš pomalit, než přepneš do režimu. Multirotor. Zkus to. On prý taky do toho multirotoru přepne sám, když mu docházejí baterky. To zkusit písnou princeznu. On to není vlastně plnej prům tohle, co vidíte. Říkal, že to je malinko. Ty jsi ten proti sobě, jo? Jo, jo, jo. A ty jsi to měl v tom akru před chvílí, jako dlouho. Promiň. Je fakt, že je daleko rozkolísanější z toho... Tu potlak. Do ruky, já to do ruky nevu. Ty vole. Brdo. Pěkný. Tohle letí. Tohle lítalo, kamarádi. Kamarádi, jo, to lítá. Já jsem si myslel, že to zase takovej šit nemůže být. Ty vole, to lítá, kamaráde, to bylo dobrý, to ti gratuluju.